No tak show pana Krause je jeden z mých oblíbených pořadů, který sledujeme po večerech a nikdy by mě nenapadlo, že pozvání obdržím. Takže když jsem byl pozván, no tak musím se přiznat, že mě prakticky ani nenapadlo odmítnout. No, tak já předpokládám, že jsem poměrně monotematický člověk a že když se vysloví mé jméno, tak většině lidí naskočí porucha plodnosti, asistovaná reprodukce, mimotělní oplodnění, tak nepředpokládám, že by si pan Kraus se mnou povídal třeba o impresionistech. Zatím jsem si ji nepřipravil, musím říct. Nečekal jsem, že mě bude umožněno. Jako před přednáškou pro velké auditorium.